Popovídat si, udělat kus práce, ale také oživit starodávnou tradici chtěli v pátek ženy z celého Podluží, které se sešly v penzionu Selský dvůr v Moravské Nové Vsi. Na draní peří, které po třech letech opět uspořádala Jihomoravská komunitní nadace, se jich sešla asi 15. Potkali jsme se tady proto, protože jsme se rozhodli znovu uspořádat draní peří. Protože ubývá příležitostí, u které se lidé scházejí spolu osobně, aby si mohli povídat s očí do očí. Ten osobní styk se mění na styk na sociální síti a my si myslíme, že to není dobře. A v této době, když je zima a brzo tma, tak v minulosti se lidé scházeli, aby si navzájem pomáhali a navzájem si drali peří a u toho si povídali, předávali si ty povídačky z generace na generaci a my si myslíme, že tohle nám dneska chybí, tak jsme se rozhodli to i dneska zorganizovat. Pozvání přijeli také babičky v krojích z populárního kalendáře s výstižným názvem Odcházející krása. Kvůli chřipce si nakonec draní nenechala ujít pouze 82letá Eva Nešporová, které šla práce od ruky jakoby nic. Příjemnou atmosféru podpořili písně mužáků z Moravské Nové Vsi i veselé historky tamní rodačky Heleny Čechové, která po celý večer doslova hýřila vtipem a bavila ostatní. Všechny dračky zvětšila svým charakteristickým způsobem módní ilustrátorka Zuzana Osako, která pochází z nedalekých Lužic a spolu s manželem a dětmi nyní žije a tvoří v Praze. Folklor se mi líbí od malička, protože je krásný a protože jsem vizuálně zaměřená, kreslím. Dneska budu kreslit všechno, jak se dere peří, jak vypadají babičky, jak to sluší mužákům, jak se lidi baví. Už jsem natrénovala hlavní tři babičky, něco málo před kostelem, jak se jde do kostela, z kostela, jak vypadá oblečení, jak se hýbe rukama při draní peří. Ženy si při draní zpívaly i povídaly, museli ale dávat pozor, aby některá z nich nekýchla a jemná práce tak nepřišla vníveč.